Krásný den, já se s vámi musím podělit o novinku a o mé nové zkušenosti. Jedná se o poměrně novou masku, slupovací aloe vera a toto vlastně hydratační sérum. Je to naprostá bomba, když tyto dva produkty spojíte, protože už vlastně mě sérum přišlo jeden den, já jsem si ho natřela ráno na vyčištěnou pleť a následně večer před touto slupovací maskou a je vidět opravdu velký rozdíl. Já jsem se následující den ráno probudila, měla jsem pleť jak miminko, opravdu krásně hebkou, vyhlazenou, pružnou. Ono dodává hodně hydrataci, já občas s tady tímto mám problém, že mám přesušenou pleť. A ta hydratace je prostě potřeba dodávat. Já mám problematický tyto partie a musím říct, že od té doby, co to používám, i tu masku, i to sérum, tak mám zatím pokoj. Jsem zvědavá, jak to bude do budoucna, ale toto si myslím, že je žhavá novinka, kterou byste určitě měli vyzkoušet. Navíc, co je pro mě takovej wow moment, je to, že tady tato maska, i když je slupovací stejně tak jako zlatá, tak je malinko jiné, já nechci říct konzistence asi ne, ale struktury, když ji sundáváte, protože netahá tolik, jak ta zlatá maska. Já jsem se opravdu trápila u té zlaté masky, ona je skvělá, účinky jsou perfektní, ale prostě jsem nedala to slupování, jo? Takže to vždycky jako odkládám. Když to tady tato maska udělá jakoby dost podobný účinek, A úplně úžasně se sundává, takže nemusíte se prostě trápit s nějakým stahováním, fakt to jde moc hezky. Navíc tato maska má liftingový efekt, čistí do hloubky, nemusíte používat, vlastně když použijete tuto masku, nemusíte použít peeling, takže je to vlastně takový jako dva v jednom, když třeba nestíháte. Problém ten je, že to musíte nechat uschnout, a pak to vlastně ze spod klasicky sundáváte tak, jak masku. Takže pro někoho, kdo nemá zrovna jako delší časový prostor, tak použije třeba látkovou anebo krémovou masku. Ale ve chvíli, kdy třeba večer si chcete dát chvilku pro sebe, jen tak si jako lehnout, přečistit knížku nebo jen tak zavřít oči a relaxovat, tak tato maska je úplně bezvadná, protože u ní nemůžete mluvit, u ní opravdu musíte nechat ty mimické vrásky na pokoji, musíte si jakoby odpočnout a nechat tu gravitaci prostě působit tak, jak je a ona se automaticky krásně se vám to zvedá. Navíc nádherně sjednocuje barvu pleti. Ta maska je opravdu pro mě v tuto chvíli asi nejlepší maska, kterou Tyande má. Opravdu mě oslovila natolik, že se s váma musím podělit. Takže kdo jste se bál slupovací masky po zlaté, tak určitě nemusíte, určitě vyzkoušejte. A opravdu v kombinaci s tímto sérem stačí opravdu jedno natáhnutí, jedna ta ampulka, jakoby máte ji na celý obličej a část vlastně dekoltu, jo? Je to skoro pokrk. No. Takže za mě určitě doporučuji tyto dva produkty. Tak se mějte, ahoj!